vás, že to přišlo, že si jistě nemáte právo opřít si lidskou úpověď, když by si tím úpověď posudila sobě nebo u sobě vánské nebezpečí trestního stíhání, jinak se je povinna výpověď jako zamočovat, jinak se sama sebe přišlo na týčí trestního stíhání, bylo to smíčení přijímé výpovědi. Porozumíme se tento učení, bylo to vypovídat. Někdo nás požádám, jste mi řekla, jaké máte vztahy se svojím o věci veřejné a s oběma obdělovanými a také jako s oběma členem máte se svojím věcím obočí? Tak jsem členkou strany Věci veřejné, byla jsem dvorová za Karlovarský kraj poslankyně za Věci veřejné a vztah mám v podstatě se všemi aktéry pracovní. Myslím, že nemáte přátelský vztah větší. Učestnil nás asi někdy poslaneckého klubu, nebo poslaneckých klubů, na kterých by bylo projednáváno snížení platů poslanců, myslím tím ex post projednáváno a padala tam nějaká kritika na straně některých poslanců, na druhé straně nějaká nabídka ze strany pana Kvítováka. Ano, účastnila jsem se poslaneckého klubu, kde zaznívala kritika ke snížení poslaneckých platů s tím, že pan Bárta se k tomu vyjadřoval v tom duchu, že nás obejde nějaký jeho člověk a probere se náma naši situaci. Mohli jste podrobně jedna. Jednal se o právě tedy otevřené zasedání klubu, nebo no, byli tam jenom poslanci, nebo tam byli i jiní zaměstnanci klubu, nebo jiní další osoby? Přiznám se, že to si nepamatuji, ale neměla jsem pocit, že by se projednávalo jenom tohle, protože mám pocit, že to bylo standardní jednání poslaneckého klubu. Stalo se během toho klubu, že by někdo řekl, tak teď všichni odejdou právě kvůli té otázce? Tedy. Tak to nejsem schopná říct. Vzpomenete si, kdo tam vznesl ten problém? Nevím, kdo to vznesl, vím, že hodně si stěžoval poslanec Chaloupka. Bylo to spíš jakoby překřikování, že se tomu lidi vyjadřovali, ale nejsem schopná říct, kdo to tam vlastně měl. Ukázala byste, vzpomenete si na více lidí, kteří by se zapojili do té debaty až na jedné či druhé straně, předtím, než vstoupil pan obžalovaný? Vybavuju si pouze poslance Chaloupku, který se teda stěžoval na to snížení. Pak samozřejmě pan Bárta, který nám teda nabízel nějaké možnosti komunikace s nějakým jeho člověkem. A pak si ještě vybavuju pana Novotného, který striktně řekl, že odmítá, nebo já nic nechci, nebo něco v tomto duchu. Prostě nějak se tomu umezal. Mluvila jste o tom, že se stěžoval pan poslanec Chaloupka, ale tam zazněly další hlasy. Padaly v té debatě také nějaké návrhy řešení toho problému? Já co si skutečně jenom pamatuji, tak si pamatuji, že pan Bárta řekl, ať jsme v pohodě, že nás obejde jeho člověk a probere s námi naši situaci. To je jediné, co já si pamatuju. Já si to vnímá, tak v podstatě, když pan poslanec Novotný se vymezil negativně na hlas, já jsem se v duchu vymezila taky, ale víc jsem to neřešila. Takže... Když jste se v duchu vymezila, mohla byste mi vysvětlit, jak jste se vymezila v duchu, to znamená, co jste si o tom myslela, skutečně, jak jste to vnímala, líbilo se vám to, nelíbilo, jak se vám to připadalo? Ne, já jsem spíš taky v duchu si řekla, že nemám zájem, aby se mnou někdo něco řešil, nebo že já jsem to nevnímala jako snížení poslaneckých platů jako problém, já jsem s tím počítala, já jsem s tou částkou, kolik to bude počítala, takže mě to nezaskočilo. To znamená, rozumím tomu, že tak, že pan Novotný se vymezil v tom smyslu, že jeho osobně to nezajímá, nebo on osobně to nemá zájem. Že nemá zájem o žádnou zkoušku, tak jsem z toho měla pocit já. Že se tedy jednalo pouze o výrok, který se stal k jeho osobě, a nebo že tím svým výrokem nebo vystoupením se nějak vyjadřoval té nabídce pana Bárty obecně, to znamená... Já jsem z toho měla pocit, že on sám za sebe říká, že s někým jednat jakoby nechce, nebo prostě, že on ani nepotřebuje. Víte, jestli potom tady odcházel nějaký člověk od pana Bárty a... Nevím, jestli odcházel nějaký člověk, já jsem jednala osobně s panem Bártou, nechal jsem mě zavolat, to už jsem uváděla i novináři, nechal jsem mě zavolat do předsálí, když bylo jednání poslanecké sněmovny. Tam se mě zeptal, jak vnímám to snížení, jestli jsem v pohodě, já jsem říkala, že jsem v pohodě, že s tím problém nemám. V podstatě se mě ještě ptal, že dělám advokaci, tak jestli tam třeba něco. Já jsem říkala, nic nepotřebuju a rozhodli jsme se. Jestli tam třeba něco, poprosím vás. Nepadalo nic konkrétně, oni sice novináři psali, že jsem řekla, že mi pan Bárta nabízel peníze, tak nikdy mi peníze nenabízel. Jo, hypoteticky mi nabízel mi nějakou pomoc, jako jestli si pod tím představím peníze nebo nějakou jinou službu, to už je spíš asi na mě, ale jako konkrétně nic mi nenabízel. A
v souvislosti s tou edukací, kterou děláte? To bylo taky hypoteticky, jo? Tak já jsem si potom mohla představit, že by možná měl nějakého klienta třeba, který potřebuje zastupovat, tak jsem pak člověk přemýšlel. Ale... nějaký kontrakt? No, tak nějak o tom člověk mohl přemýšlet, ale konkrétně nikdy nic neřekl. A vy jste mě nemáte dělat? Já jsem striktně odmítla, já jsem si k nějak víte, proč se obrátil právě na vás? Tak to vzhledem k tomu, že na tom klubu řekl, že nás někdo bude obcházet, tak asi... Vy jste to vnímal jako součást tady toho? Asi z toho důvodu... Nevíte, jestli někdo konkrétně na vás třeba neupozorní, nebo... To nevím. Já jsem si nestěžovala, mě asi s tím problém neměla. Byla jste informována některým z kolegů, jednak zda je někdo obchází, ať už tady pod pana Bárta, nebo se na pan Bárta, nebo zda oni sami na ním chodí a něco žádají? Ne. Teď vás požádám, jste mi řekla, když jste se a za jakým úkolností poprvé dozvěděla o tom, že jste mě, že paní Kočínová dostala nějaké peníze od pana Bárty. Přesně čas už si nepamatuju. Jaro, nevím, březen, duben, přelom, tak nějak. Vím, že mě volala paní Kočí, já jsem byla ve své kanceláři v Karlových Varech. Volala mi, že dostala obálku, přesně už si nepamatuju to znění toho telefonátu, nicméně mi volala, že dostala obálku od pana Bárty, co má dělat. Přiznám si, že nepamatuju si, jestli říkala, mám podezření, co v tom je, nemám to. Přiznám si, že to už si nepamatuju, ale vím, že teda mi říkala tuhle informace, co má dělat. A já jsem si říkala, jestli obálku otvírala, ona říkala, že ne, tak já jsem říkala, že jestli potřebuje zdokumentovat, co je v obálce a jde za notářem. Ona ještě mám pocit, že mi říkala, jsem objednaná k advokátovi nebo chci k advokátovi a já jsem jí říkala, jdi radši k notáři, že ten přece jenom dokumentovaný notářem má větší váhu. Jak jste přijala tu informaci, když vám zavolala kolegyně? Poslaneckého klubu, že dostala jsem obálku od dalšího kolegy. Já se přiznám, že jsem to nějak neřešila. Já jsem to neřešila, protože jednak samozřejmě, jestli skutečně nějakou obálku dostala nebo ne, to já nevím, protože po telefonu sice něco slyším, ale jestli dostala, to nevím. A říkala jsem si, že pokud je něco špatně, tak buď ona nebo prostě někdo z těch aktérů si něco bude dělat. Takže a evidentně se začalo dělat. Takže. Padlo v tom rozhovoru téma úplatek? Prosím. Padlo v tom rozhovoru téma nebo slovo úplatek? To vám teď neřeknu přesně. Já si fakt nevybavuju. Nevím, je to možný, ale nevím. Nechci teď spekulovat. Já když jsem vypovídala úplně poprvé, to bylo teda ještě před zahájením, já vím, že to nemůžete použít, ale nicméně to jsem si pamatovala nejčastěji, bohužel. Tak už to bývá. Když ten rozhovor skončil, jaký dojem jste měla po chvíli, co vám vlastně, jakou informaci to byla přinesl, co vám vlastně tedy podle vás dělala, jak jste to vyhodnotila? Já jsem o tom nějak dlouho nepřemýšlela, jenom jsem si říkala, že pokud by to skutečně byl nějaký jako problém ve smyslu předpokladu, že to bude teda problém. Jakože spíš jsem si říkala Ježíši Kriste, protože obecně jsem vnímala, že strana má trošku problémy, nebo měla v rámci i fungování koalice, tak jsem si říkala, no další problém, tak to bude radosti, ale víc jsem to neřešila, ale ona se pak ta kauza celá rozdělala docela rychle. Takže vás napadlo, že to může být skutečně úplatek? Tak člověk potom tak jako zapřemýšlí, co by tam mohlo. Dokládo, říkala vám, že jste to slyšela počí, nebo vy sama jste si dovodila, za co by měl být ten úplatek? Měl být důvodem, proč mu být předán peněz? Já teď nevím, jestli mi něco říkala, já si to skutečně zapamatuju do telefonu. Ale protože jenom, protože volala tak jakoby strašně narychlo a byla nervózní a mám pocit, že jenom ode mě chtěla jako informace právně. Takže já skoro si troufám říct, že jsem to pak ani nějak neřešila. A hlavně já jsem byla v práci a měla jsem tam nějakou rozjetou práci, takže to byl takový docela rychlý telefon. A protože poskytla jste také právní informace, že by se mohla svědět policii nebo státní? Nejsem si úplně jistá, jestli ona sama říkala, že se na policii dít nechce, nebo já jsem jí říkala, že jde na policii, ona říkala, že tam z nějakých důvodů nechce, ale zase spekulovala bych. Takže padlo tam to téma policie. Je to možné. Neřeknu vám to ale 100%. Jo. Je to už nějaká možná. Bavila jste se s ním potom ještě po té, co už podala trestní oznámení, nebo řekněme i mezidobí od tohoto telefonátu do podání trestní oznámení a potom se věci? Na věci jsme se, myslím, ani nebavili a taky vám neřeknu přesně. Určitě jsme se viděli párkrát, možná jsme se i bavili, ale neřeknu vám vůbec teď časově, už to tak všechno zpívá, že nevím. Ale určitě jsme spolu komunikovali, takže bychom se nebavili. Když jste mě poprvé slyšela,
že jste slyšela nějaké vysvětlení z druhé strany, znamená od pana Bárty, co se vlastně tady odehrává? No, já jsem v podstatě to vysvětlení neslyšela, protože on vlastně byl narychlo svolaný klub od panu Bártovi domů, kterého já jsem se odmítla zúčastnit, takže pak akorát jediné, co jsem se dozvěděla, že následně se nepletu ten den večer, zvolala ještě jako předsedkyně poslaneckého klubu paní Kočíku a tam si mě potom zavolala do své kanceláře paní Rastichová a tam jenom mi říkala, že si to tam všechno vyříkali, že jim to pan Bárta vysvětlil, že si údajně prostě měla nařídit, že si nebyl. To vám řekla paní Rastichová? To mi řekla paní Rastichová. Že si to vyříkali na klubu, pan Bárta vysvětlila, že si počím na výpočet 6 milionů. Řekla vám, od koho na tom klubu zazněla ta částka 6 milionů? Pochopila jste to vytvořila v rámci toho vysvětlení pana Bárty? Já jsem to pochopila, že to bylo v rámci toho vysvětlení. Jste říkali, že jste se odmítla účastnit toho klubu. Můžete říct proč? Tak já si myslím, že pracovní věci patří do míst, kde máme to práci a prostě nehodlám chodit za někým domů. Bylo to svolání narychlo, navíc na mě poprvé zapomněli, ani mi nikdo i nevolal. To bylo až potom, když zjistili, že já nikam nejdu, takže pak rychle to volali, že na mě zapomněli. A nepřišlo mi vhodný chodit za někým domů. Vzpomenete si něco blížšího o tom, co vám říkala kolegyně paní Rastichová? Jenom, že si to nějak vyříkali. Akorát v podstatě vlastně mi nabízela, že pokud budu chtít, že je Vítek schopen mi to vlastně vysvětlit taky. Řekla vám, jestli tam padlo také na co chtěla? Určitě peníze, určitě chtěla, co jsem udělal. Mám pocit, že to nepadlo. Já jako těch 6 milionů mám spojeno pouze s kabelkama, ale obávám se, že to jsem vyčetla z médií, jo? Že mě už tak jako splývají ty informace, co napsali novináři a co kdo řekl, ale mám pocit, že paní Rastichová mi skutečně pouze toto, že si to vyříkali, probrali tam všechno a že údajně si Kristýna měla říct po 6 milionů. Já vám přečtu podle vrchu vždycky 1-3a. Jako jste říkala, na čísle existuje tu 278 protokolu výslechu svědka, u kterého byla obhajoba. Kde jste na otázku sdělala vám kolegyně Rastichová, popřípadě nějaký jiný účastník naše zmíněného jednání, ve kterém došlo dítě pana Bárty, o čem měla věcí na točí a pokud měla žádat 6 milionů úplatek, odpověď. Pokud si dobře pamatujete, kolegyně Rastichová říkala, že Radek Jon jim obecnil situaci a sdělil, že Kristýna chtěla 6 milionů na kabelky. Jen říkám, že jim víc nevím, já jsem to nebyla. Vzpomenete si? Jo, je možný, že říkala, že Radek Jon. No. Teď už to je nepomáhá. No, nevím přesně. Ještě se vrátím k tomu okamžiku, kdy s vámi mluvil pan Bárta, za tím, co si vás nechal zavolat ze sněmovny, takže si vás nechal zavolat, kdo to vás došel? Kristýna Koče. A chtěla vám tomu něco? Říkala akorát, že si tě vypět, čeká. A on se účastnil na té vaší debatě potom? Ne. Slyšela jste, buď to přímo od pana Škvárky, nebo od někoho jiného, že by on měl dostávat nějaké peníze od pana Bárty, myslím tím předtím, že to bylo médií. Ne, až když to bylo potom. Mluvila jste potom o té věci s panem Škvárkou? Určitě jsme spolu mluvili, ale zase neřeknu vám, obsahově, nevím, určitě jsme se o tom nějak bavili, ale asi neříkal nic víc, než co potom říkal i novinářům. Mohla bych se popsat působení paní Maršálkové v klubu na straně? Pokud bych měla na starosti PR poslanců. Volala s vámi ona někdy o té věci s paní Kočinou, s panem Škvárkou a říkala vám o nich něco v souvislosti s panem Bárkou? Ne, mám pocit, že ne. Říkal vám někdy někdo něco o jednání mezi panem Bártou a panem Škvárkou, kterou mělo dojít v kanceláři
a na bázi konkrétně při nějaké tuštěné vodě? Někdo mi to říkal, já se přiznám, že si už nepamatuju, jestli jsem to nejdřív četla v novinách, ale možná mi to říkal skoro pan Iškárka, bych si tak jako tak mě pamatovala. Co jste říkal na 1270, to je to stejná výpověď. A tam na otázku, víte, v čem spočívá tlak na pana Škvárku a z čeho se tak dovodila, se říkala to, že něco špatně se něco bude ze zření pana Škvárky, řekla bych, že byla nemocný, začala jsem hodně klepat ruce, měl takový smutný výraz, když se usmála, když jsem se ptala, co se děje, jestli podat mi sdělil, že je pod tlakem, že víte, po něm celý položil mandát, víte, že jsme to nějak rozebírali. Je mi se dnes informace před paní maršálkou, že jsem to údajně si měl víte, se Škvárky byl na záchodě. A že údajně Vítek měl na Škvárkovi klečet s tím, že já teď nevím, protože těch informací bylo hodně, jestli v tom případě to mělo být položený mandát, nebo jestli měla být nějaká lojalita. Těchto informací se od paní maršálka tím dostalo více. Přiznám se, že už si nepamatuji, v té době asi to bylo čerstvější. Určitě, nebo dost pravděpodobně mi říkal pan Škárka tyhle informace, to, že jsem ho nějak vnímala, my jsme vedle sebe seděli na klubu, tak to je pravda. Ale s paní maršálkovou přiznám se, že nevím, jestli ty informace nebyly až potom, co to všechno propuklo, že to určitě nebylo nějak předtím. Já snad jedinou doplňující otázku, paní Setkyně, prosím vás, jste se tady v dnešní výpovědi zmínila, že jste vnímala v tom únoru začátkem března, prostě v první části, první třetině roku 2011 nějaké problémy ve straně. Mohla byste se prosím k tomu blíže vyjádřit, co tedy mělo být těmi problémy, jak to na nás působilo i případně na ostatní kolegy? Já jsem neříkala problémy ve straně, jako že by byly problémy mezi jednotlivci, já spíš jsem myslela, takže obecně v rámci dodržování nějakého programu byly problémy a jsou vlastně pořád, že? Tak to je politika, takže pořád se řeší nějaké problémy, pořád se naráží na nějaké problematické otázky vlastně s koaličními partnery, takže spíš šlo tady o to, takže samozřejmě každý další problém, který k tomu měl přistoupit, což tady ta aférka v podstatě je, tak vnímám pro tu stranu jako velký problém, protože tu stranu to dostává čím dál tím níž. Spíš takhle jsem to vnímala. Děkuji za všechno. To dovolím jenom trošku navážit. Paní svědkyně, měla jste někdy nějaké, řekněme, interní vyjádření v klubu ohledně jeho fungování, nebo jsou třeba nějaké problémy ve fungování? Přiznám se, že si to nepamatuji. Je možný, že jsem se určitě nějakým způsobem k něčemu vyjadřovala, ale nevím teď konkrétně k čemu. Samozřejmě propíralo se už několikrát, že dříve ty kluby byly, řekněme, méně svobodnější, nebo prostě, že nebyl tam tolik prostor říct svůj názor, ale vlastně tahle aféra i přispěla k tomu, že dneska ten klub funguje v pohodě, takže, ale neřeknu vám teď, když jsem se k čemu vyjadřovala, protože občas člověk na tom klubu něco řekne, takže nejsem schopná říct. Měli si třeba jakou formou? To bylo třeba vystoupením na klubu nebo nějakým dopisem nebo něco? Ne, dopisem určitě ne. Jestli, tak určitě člověk zvedne ruku, dostane slovo na klubu a řekne, to musí. Bylo třeba nějaké mailové vyjádření? Ale vlastně pamatuju si, že pak probíhala jeden čas korespondence. Máte pravdu, jednou jsem psala, ale teď nevím, jestli tu korespondenci začal poslanec Huml a v podstatě to fungovalo, že každý další k tomu něco psal, nebo jestli jsem to možná začala, já nevím. Určitě nějaký mail proběhnul. Děkuji, mám další otázky. Vy jste psala soudu, že když vám byla napisná počítač, jestli jste se to dobře uvědomil, jak jste byla kancelář. Můžete uvést, jaké to bylo době, nemyslím datum, ale jste to nějak popisovala, když jste to dobře vypojí. Vzhledem k tomu, že to si pamatuju přesně, že jsem u toho telefonu stála u okna, tak vím, že svítilo sluníčko, takže určitě mohlo být přes den, neřeknu vám, ale přesně hodiny. Děkuji, pane předsedo. Já se chci jenom zeptat, o tom, že byla situace na poslaneckém klubu méně demokratická, nebo nějaké slovo, co to použila.
se chci zeptat, jestli víš o někom, nebo jestli ty jsi sama neměla možnost nějaké téma na poslaneckém klubu probrat, nebo jestli nějaké téma nebylo na poslanecké klub zařazeno a podobně. Tak pokud jde o mě, tak já sama ze sebe jsem to nevnímala nedemokraticky, a kdybych chtěla, tak se prosadím vždycky, takže spíš jsem tak vnímala trošku šumy, občas se něco říkalo mezi kolegama, ale samozřejmě vám zase neřeknu, kdo to říkal, protože pokaždý si někdo stěžoval na něco jiného, takže člověk jako samozřejmě hodnotil ty kluby, ale já sama za sebe ne, já skutečně kdybych chtěla s něčím vystoupit, tak si to prostě nějak zařídím a vystoupím. Já mám prosím.